pořádně ten nápřed dozadu. Tak, a tam nechci nestrhávat to dotažení. Pojď. Tak, až za rameno od spoda. Kolena pokrčovat hodně. Nápřed pořádný. Tak ještě jeden větší nápřed. Tak, tu raketu zapouštěj v nápřed, dolů. Zapouštěj raketu a celýma rukama. Volná ruka u zahrendu. Hop. Pojď, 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 dolů nohy a poskoč si. Hop, na špička. Jde. Tak a nohy, pojď zpátky v rase, poskakuj. Víc, víc, poskakovat. Zvedat ty nohy. Tak a nenaraže, dotažení. Jde, pojď. A dosadí, dosadí, raketa. Tak máš vík, no, to je ono. Pojď do něj, nestrhávaj to, níž, tak. A nahoru vík, doupni se v kolene, ještě jeden forehand, poslední. Tak, dobře.